Co to znamená obryzek, Beatko? Marie Valentová učí na základní škole v Praze 7 v Umělecké ulici a práce s dětmi je pro ní stejně jako pro ostatní tady posláním. A to i přesto, že ve školství nepobírá plat, na který by dosáhla například v soukromé firmě. I tak by si ale i ona mohla už brzy finančně polepšit. Plánujeme rozdělit 1 miliardu z rozpočtu hlavního města Prahy školským zařízením na posílení platů zaměstnanců. Je to rozdělené jak na ty, které zřizuje hlavní město Praha, tak na ty, které zřizují městské části, tak i na školní jídelny. Dohromady to vychází průměrně na nějakých 2000 čistého pro pedagogy. Přidané peníze učitelům a nepedagogickým pracovníkům alespoň částečně dorovnají jejich současné znevýhodnění. To plyne z toho, že jsou v Praze vysoké náklady na život. Fakt, že je v metropoli pro učitelé obtížné zaplatit ze svého platu nájemné, potvrzuje i ředitel základní školy v Umělecké ulici, pan Bohumil Kettner. Měl jsem tady konkrétní příklad před 2 lety, kdy mi paní učitelka vlastně odešla do Kutné Hory jen proto, že neunesla vlastně tady, neutáhla ten nájem, vlastně, který byl stanoven. V tuto chvíli město posílá navíc na platy učitelů, ale nejenom učitelů, i nepedagogických pracovníků, to znamená i zaměstnanců ve školních jídelnách nebo školníků, tak posílá 1 miliardu korun. Ty peníze jsou přibližně mezi 2 až 3 tisíci korunami měsíčně a cílem je, abychom se v průměru dostali na průměrnou pražskou mzdu, protože jinak nám samozřejmě učitelé, ale také ti nepedagogičtí pracovníci utíkají, protože nemohou v Praze zaplatit nájem. Já jsem tady rád, že ta Praha si to konečně uvědomila, že když vezmete srovnání průměrné platy učitelů ve všech krajích celé republiky, tak jsou, když ne totožné, tak jsou rozdíly maximálně 2000 korun. Ale náklady na to bydlení, vůbec na ten život vlastně v té Praze, je daleko podstatně vyšší. Zda bude koalice v navyšování platů učitelů v Praze pokračovat, zatím není jasné. Podle Jana Čižinského bude záležet na tom, jak se nakonec zachová vláda, která o přidání učitelům jedná. Natálie Forsterová, Televize Praha.